Tak vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vás přivítal tady v mé senátorské kanceláři po době covidové, kdy jsme opět obnovujeme cyklus přednášek a různých akcí, kam zveme hosty. A nyní začínáme první přednášku na téma energetika, které, myslím, je v současné době velmi aktuální, a proto jsme pozvali mezi nás paní doktorku Drábovou a pana Martina Sedláka. Já myslím, že paní doktorku Drábovou nemusím moc představovat, ale přesto tedy řeknu, že je to jaderná fyzička, která je od roku 1999 předsedkyní Státního úřadu pro jadernou bezpečnost, ale je také místní političkou nebo komunální političkou a působí už od 90. let ve vedení města Pišely. To je to, co jsme se učili, že jo, ve vyjmenovaných slovech snad, ne? A ve Středočeském kraji. A na svém twitterovém účtu od začátku ruské invaze na Ukrajinu informuje velmi radiace na našem území a tím se snaží tlumit obavy, které vznikají kolem těch problémů, které nyní na Ukrajině jsou. Pan Martin Sedlák, vítejte, dobrý den, je odborníkem na obnovitelné zdroje, je také ředitelem Svazu moderní energetiky, to se myslím pro dnešní dobu velmi, velmi hodí, a také je členem platformy pro inovativní technologie v energetice. A v minulosti působil v hnutí Duha. Já, než začneme se bavit o tom, co nás všechno do budoucna čeká, tak snad řeknu to, že ta česká energetika je už, řekl bych, poměrně dlouho na rozcestí. A stále mi připadne, že tak nějak přišlapujeme na místě a náš čas se krátí a s tím, co se nyní odehrává i na Ukrajině, tak se velmi zkrátil. Uhlí plánujeme vyřadit jako zdroj energie zřejmě do roku 2033, když jsme plánovali tuto debatu, tak to ještě tak vypadalo a možná, že se situace změní. Jaderná energetika se v současné době, dá se říct, nebo možná už několik desítek let, když tak mě opravte, nachází v jakési celosvětové krizi, protože můžeme sledovat, že ty plánované stavby se tak různě prodlužují a prodražují, mohli bychom dát řadu příkladů. Poslední dva roky u nás v České republice jsme strávili navíc debatou, jestli do soutěže pustit ruský Rosatom nebo ne. Byla to debata velmi urputná, já si na ní vzpomínám. A dnes se ukazuje, že ti, co tedy tvrdili, že ruský Rosatom bychom neměli vpustit na naše území a do našich strategických odvětví, takže se ukázalo jako pravda. Obnovitelné zdroje, ty mohou být levné, jsou, řekl bych, i často velmi šikovné, ale jsou dostupné, jsou čisté, ale bohužel v České republice se jejich rozvoj, řekl bych, tak nějak zpomalil a je příliš pomalý. A i stát jako váha ohledně jejich investic. No a plyn, tak to už je, řekl bych, velmi velké téma a v předvečer ruské invaze na Ukrajinu se stal vlastně už velmi ceněnou surovinou. Dnes vlastně, dá se říct, se obáváme, jestli vůbec bude dostupnou surovinou. A já si myslím, a nemýlím se, myslím, že před rokem, když jsme se bavili o energetice, tak ani ten největší pesimista by si asi nepředstavil tu situaci, v které se nacházíme dnes. My sice máme mluvit o té budoucnosti, ale to, co se odehrává dnes, tak nepochybně některé věci urychlí a má nepochybně vliv na tu naši debatu. Ale určitě si klademe otázku, velmi vážnou, a to je, zda budeme mít příští rok v tuto dobu čím topit, jestli se ceny a jaké budou ceny všeho, vlastně díky cenám energií, které
způsobují to, že všechno jde nahoru, všechno se zdražuje a jízda autem bude pravděpodobně luxus i řekl bych pro střední třídu. No a takže stojíme před jakousi, já bych to nazval možná energetickou propastí. Velká část populace se může propadnout do energetické chudoby, to, což je vlastně termín, který jsme také ještě před rokem, dá se říct, neznali. A já bych se proto teď zeptal na otázku, která podle mého názoru běží všem v hlavách, ale je úplně ta odpověď na ní, řekl bych, je úplně ta nejtěžší. A to, jaké z toho vlastně vůbec je východisko. Já tu otázku nebudu nějak strukturovat, ale zkusím, a omlouvám se vám za to, položit ji takto a uvidíme, jak se s ní vypořádáme. Jaké je z toho východisko? Může být vůbec Česká republika energeticky soběstačná a abychom se vrátili do jakéhosi, řekl bych, normálu, i když ten asi dlouho nepřijde, a co musí vlastně vláda neprodleně udělat, aby ta velká část společnosti nepropadla do té energetické chudoby, tak jak jsem o tom před pár okamžiky mluvil. První důležitá věc je ta, že Česká republika není energeticky soběstačná a pravděpodobně nikdy nebude. My máme velkou tendenci si energetiku spojovat s elektřinou. Tam tedy zatím soběstační jsme a asi ještě nějakou dobu zůstaneme, pokud překousneme to, že tím můstkem k nízkoemisní energetice, to znamená nějaké kombinaci jaderných elektráren a obnovitelným zdrojům, nebude až tak moc plyn, ale budou to zbytky uhlí, které ještě na našem území máme. Ono s největší pravděpodobností při cenách, které můžeme v následujících, řekněme, 2-3 letech očekávat, by se vyplatilo i to uhlí dovážet. I když pro vnitrozemské státy, jako je Česká republika, které musí ještě transportovat to uhlí z nějakého přístavu, tak to cenově výhodné není, ale na druhou stranu koksovatelné uhlí už dovážíme pro ostravské hutě, takže naše představy, které jistě byly chválihodné a plány, které byly chválihodné, co se týkalo ústupu od uhlí, tak asi doznají nějakého zpoždění, protože ve chvíli, kdy si kterákoliv vláda bude vybírat, jestli bude zajištěn dostatek spolehlivé té elektřiny, protože ta elektřina je fajn, ono se s ní dá i topit. A jestli v zimě budeme mít čím topit, tak ty plány na nízkoemisní energetiku půjdou na chvíli stranou. To tak bude prostě. Tak je zřejmé, že asi uhlí bude muset spozdit, ale není také tedy řešením, a tomu se dostaneme k tomu, jaký by měl být v České republice asi energetický mix, když, jak říkáme teď, nebo jak vidíme teď určitě z nějakého krátkodobého hlediska, ta situace bude taková, jakou jsme ji tedy nepředpokládali. Ale co obnovitelné zdroje, co vy na to jako odborník na obnovitelné zdroje, je nějaká šance, že by mohli nějak do této situace zasáhnout a v jakém horizontu? Já tu debatu bychom měli rozdělovat na to, co nás čeká zřejmě příští zimu a v dlouhodobějším horizontu, kam můžeme směřovat v rámci těch řešení. Já shodou okolností dneska jsem část dne strávil v Prunéřově na uhelné elektrárně s vedením ČES a s panem vicepremiérem Jurečkou. A ta diskuze se vedla více o těch zelených řešeních než o uhlí. Samozřejmě v přechodném stavu, když přijdeme o zemní plyn, tak to půjde směrem dál k využívání uhlí. Pan Jurečka během jednání potvrdil, že pro vládu jsou závazné limity těžby, tedy že by i za současné situace zatím neuvažovala o prolomování územních limitů, ale v rámci toho přechodného období lze využít ty současné disponibilní.
vlastní zásoby uhlí. Co se týče toho dlouhodobého horizontu, tak tam vidím pořád šanci v zelené dohodě nebo balíčku Fit for 55, který Evropská komise nedávno aktualizovala na novou strategii, reagující právě na náhradu uhlí a rychlý nástup obnovitelných zdrojů v kombinaci s úsporami energie. Pochopitelně, ve chvíli, kdyby se stala situace, že bychom přišli o ruský zemní plyn, tak nás nové projekty obnovitelných zdrojů okamžitě nezachrání. To kromě těch existujících zdrojů, které budeme mít k dispozici, nedokáže nic jiného. Ale právě k roku 2030 bychom se měli dívat na to, kam obnovitelné zdroje, ale nejenom obnovitelné zdroje, i tu energii, kterou nemusíme spotřebovat, tedy ani vyrobit, mohli využít. Právě energetická účinnost by se měla stát tím základem pro toto desetiletí. Proto nezapomínejme na tom, že to není jenom o té vyráběné energii, ale i o té energii, kterou nemusíme vyrobit, tedy i spotřebovat. Často se mluví také o v souvislosti s tím Green Dealem, se mluví o těch emisních povolenkách. Je to něco, co zdražuje tu energii dneska, nebo ne, protože ještě nedávno pan bývalý premiér Babiš tedy vlastně nás nějakým způsobem varoval před tím, říkal, že se bude snažit zamezit tomu, aby s těmi povolenkami emisními bylo obchodováno, a je to teda něco, co nějak zdražuje tu energii, je to něco, čemu bychom se měli vyhnout, protože se uvažovali o tom, že by emisní povolenky neměly být, to byly možná jako radikální názory. Co si o tom myslíte? Emisní povolenky jistě k cenám elektřiny přispívají, ale zdaleka ne tak, jak se někdy předpokládá nebo prezentuje. Loni na podzim vliv ceny emisní povolenky, která na burze měla cenu někde mezi 70-90 eury za tunu, tak byl zhruba 20%, anebo ještě o něco méně, z té celkové ceny elektřiny. Ono totiž přitom, když uvažujeme, jaký vliv ta emisní povolenka, její cena má na cenu megawatt hodiny, tak musíme uvažovat o konkrétním energetickém mixu té které země a o konkrétním energetickém mixu, který je v tu danou chvíli na té burze obchodován. Ty vysoké ceny elektřiny, které jsme měli a máme možnost vidět, jsou jednoznačně navázány a taženy cenou plynu. Ta povolenka tam hraje menší roli. Můžu jenom potvrdit slova paní Drábové. Ten poměr byl zhruba 80% právě z důvodu zemního plynu, 20% emisní povolenka na evropském trhu a podobný poměr platili pro Českou republiku. A já se přesto zeptám, nemělo by tedy v této situaci, kdy opravdu jaksi velké části společnosti hrozí energetická chudoba, neměl by se ten systém teď třeba nějak pozastavit, nebo tak, aby aspoň i těch 20% z toho kleslo? Je to něco, o čem by se mělo uvažovat, nemělo uvažovat? Co si o tom myslíte? Jo, protože dneska se dohadujeme o tom, jestli bude stát benzín o korunu 50 snížením daně z přidané hodnoty a tak dále, nebo spotřební daně, pardon. Jo. Mělo by v této situaci to vést třeba tomuto? Já dělám s dovolením dvě poznámky. Poznámka první, stát má nemalý příjem z obchodování s emisními povolenkami a tento příjem může nasměrovat případně z části nebo úplně, to nechci teď soudit, na cílenou pomoc těm energeticky chudým skupinám nebo skupinám ohroženým energetickou chudobou. Druhá věc je, že obchodování s povolenkami, stejně jako obchodování s elektřinou, je zatíženo tím, že na ten trh, na tu burzu vstupují spekulanti, kteří velmi účinně umí honit krátkodobé zisky.
A kdyby se z mého pohledu mělo něco reformovat, tak to, kdo může s těmi povolenkami obchodovat. Já bych potrhl to, co říkala paní Drábová, a to je ta cílená pomoc. Tím se zatím současná vláda rozhodla jít. Řeší například pomoc domácnostem, které spadly ne vlastní vinou do režimu DPI, protože někteří nespolehliví dodavatelé ukončili svou činnost a měli potom vysoké náklady, jak kvůli vysoké ceně energie, elektřiny nebo zemního plynu. A je to adresná pomoc pomocí sociálních dávek. Měli by jsme v rámci společnosti destigmatizovat to, že někdo chodí na úřad práce a žádá si o sociální pomoc. Není to nic hanlivého. Pomůže to té domácnosti, že nespadne do dluhové spirály, nebude si muset brát nějaké pochybné úvěry, aby tuto situaci ustála. A je to právě ta adresná pomoc, funguje velmi dobře. Je tak nastavená, rozšiřovalo se na začátku roku právě normativ pro dávky na bydlení, tak aby se do toho dostalo co nejvíce domácností. Odhaduje se, že zhruba 150 tisíc domácností až 200 tisíc domácností by mohly mít nárok na tuto adresnou sociální pomoc. Je to daleko lepší než to, co bohužel stále pořád opozice poměrně populistickým způsobem navrhuje, tedy těch 12 bodů, které pan Babiš představil jako řešení energetické krize, a to jsou právě ty plošné kroky, které úplně nepomáhají. Možná můžeme se zastavit u toho, jak jste zmiňoval, že některé státy úplně snížily buď daň a nebo odvody na pohonné hmoty. Když se podíváte například na evropské analýzy, které jsou k dispozici od think tanku Transport and Environment, tak ty ukazují, že podobným krokem se dotují spíše bohatší řidiči, kteří mají SUVčka a mají vysokou spotřebu. Ty chudé domácnosti, které si většinou koupí auto s nízkou spotřebou, tak jsou na tom tratni. A naopak je tam výhodnější zase používat tu adresnou pomoc například tím, že by se ruská ropa zatížila nějakým clem a potom ten výběr přesměroval právě na chudé domácnosti, anebo i podniky, které jsou taky zatížené vysokými cenami vstupů. Což je mimochodem analogie zdánlivě odběhnou, ale je to podobná logika jako zrušení superhrubé mzdy, protože na zrušení superhrubé mzdy vydělala vyšší střední třída nejvíce a ti, kteří by to potřebovali, tak to ani nepoznají. Polívčičku, když se to úplně netýká té dnešní debaty, ale proti zrušení superhrubé mzdy jsme vystupovali v Senátu právě z toho důvodu, který říkáte. To znamená, že to spíše prospělo té vyšší a bohatší třídě než těm lidem s nižšími příjmy, byť to vypadalo jako velmi, velmi lákavě. Ale já ještě zůstanu chvíli u té aktuální situace, protože když jsme tu debatu nějakým způsobem připravovali, tak domlouvali, tak jsme se hlavně chtěli bavit o té dlouhodobé perspektivě. V té době jsme ještě nečekali to, co se odehraje na Ukrajině. Ale přesto se ještě zůstanu v té krátkodobé perspektivě. Já se před tou naší debatou se už na to trochu ptal, ale myslím si, že je dobře, aby i občané, nebo ten, kdo sleduje tuto debatu, tak dostal nějakou odpověď na tuto záležitost. Mluví se teď v současné době o tom, a někde jsem četl, vláda zmínila, že jakési naše řešení teď by bylo navázat se na strukturu toho skapalněného, struktury, které, a terminály, které budou zajišťovat přísun toho skapalněného plynu. Je to realistické nebo není realistické? Jak byste to viděli? Je tedy možné třeba příští rok nebo za dva roky nebo za tři roky, abychom se napojili na ten plyn, který tedy nebude proudit z Ruska? No, já bych si tipla, že za 5 let možná budeme mít infrastrukturu, která umožní sem dopravit zemní plyn z terminálu v Německu, popřípadě v Polsku. Možná, že Polsko je řešitelnější v nějakém kratším, ale zase jsou to roky prostě. Pořád jsou to roky. Rychlejší náhradu nemáme. Ani v dohledu. Protože Polsko se v roce 2014, když Rusko anektovalo Krym, tak se strategicky rozhodlo, že se ruského plynu zbaví tak rychle, jak to půjde. A tím pádem, ne že by to mělo úplně dohotovené, ale je tak o těch 5 let před námi.
Takže terminál na LNG ve Svinoustí bude v provozu koncem tohoto roku. Takže tam budeme muset ještě používat asi to uhlí do té doby, než to. A je vůbec kapacitně jako schopno, budeme schopni dovážet kapacitně plyn z těchto terminálů, nebo je to nerealistické, kdyby to mělo být za těch 5 let? Tak ono, i ten produktovod, tedy plynovod, nějakou dobu trvá postavit, ale na druhou stranu vezměme si analogii Velké Británie a Francie, tam prostě za druhé světové války byl ropovod postaven během několika měsíců. Takže ono, když jde do úzkých, tak se zmobilizují síly, o kterých ani nevíme, že je máme. Optimističtější odhady právě hovoří o tom, že by se to mohlo podařit i v kratším horizontu. Zbavit nebo posílit nezávislost Evropy. Jsou to nějaké studie, které jsou třeba teď k dispozici pro německou energetiku i evropskou. Hodně to bude určitě o spolupráci jednotlivých členských států. Česká republika by měla právě posilovat v rámci svých jednání to, aby evropské státy postupovaly společně a ono nemá úplně cenu, aby samotná Česká republika jezdila někam do Kataru, Alžíru vyjednávat nákup zemního plynu, ale když se spojí s jinými státy, tak to přece jenom bude jiná vyjednávací pozice. A potom je to trochu jako ošidné to otevírat v současné době, ale je dobré pořád myslet na budoucnost. Ve chvíli, kdy my budeme ten levný ruský zemní plyn nahrazovat nějakým jiným z LNG, tak může to být například zemní plyn, který je získávaný pomocí frakování ve Spojených státech. Samozřejmě, pokud jde o energetickou bezpečnost, tak ty environmentální kritéria půjdou zřejmě na pár let někam stranou. Ale z toho dlouhodobého hlediska bychom se měli dívat, aby jsme jednu závislost nenahrazovali nějakou jinou, která třeba sebou nese stopu, na které bychom nechtěli být také závislí. Tak my samozřejmě nevíme, jak se ta politická nebo geopolitická situace bude vyvíjet. Naším cílem asi bude opravdu, abychom se stali možná, co pokud možná nejvíce nezávislí na tom ruském plynu, ale je možné, že třeba ruská ukrajinská armáda zatlačí teď ruskou armádu za jejich hranice a že nakonec třeba dojde i k nějaké dohodě, takže se ta situace může potenciálně změnit. Kvůli Ukrajině bychom si to všichni přáli, protože přece jenom to, že my se tady zanášíme starostmi, čím budeme topit, ano, jsou to závažné starosti, to jistě, zejména ve chvíli, kdyby byla opravdu zima, na jakou jsme bývali, ještě před pár lety zvyklí, ale na druhou stranu já jsem si fakt nemyslela, pardon, že odbíhám, že se něčeho takového dožiju za humny, protože když člověk vidí to fakt utrpení těch Ukrajinců a ta zvěrstva, která je tam ta horda schopna napáchat, tak všechny starosti, které máme, jsou ještě malé. Ano, v porovnání s tím to určitě nepochybně. Pojďme teď do té budoucnosti. Pojďme se podívat, jak by měl vypadat energetický mix. Ponechme teď tu aktuální situaci, když ona samozřejmě celou tu věc jako mění. Jak by měl vypadat energetický mix za třeba 25-30 let s ohledem na to, jakou část by tam mělo hrát jádro, jakou část by měly hrát obnovitelné zdroje, co je vlastně jako realistické, protože jak už jsem naznačil, tak jádro, byť je to jako skvělá věc, že když dochází ke štěpení a teď vzniká ta obrovská energie, já se přiznám, že jako z fyzikálního hlediska tomu jako velmi, velmi fandím, ale když se pak člověk na to podívá z hlediska jakéhosi ekonomického a to, co v současnosti se kolem jádra děje, tak prochází to jádro nějakou krizí, neprochází, co je realistické, abychom my měli. Vláda, myslím, že pan minister Síkela někde zmiňoval, že bychom měli mít a postavit 2 elektrárny jaderné. Co si o tom myslíte? První věc. Jádro prochází krizí jak kde? Prochází krizí v tom světě, který měl ty velké prázdniny, to znamená v Evropě a v Severní Americe.
Ale ty velké prázdniny končí a to třeba Severní Amerika, ta je pro mě zajímavá a je to pohled do budoucna, protože tam se tak poslední dva roky objevují stále větší investice soukromého sektoru do startupů, které se zabývají metodami, jak přivést k životu a do praktického využití jadernou fúzi. Soukromý sektor v Americe vždycky věděl, kam ty peníze dávat. Takže to je indikátor, že okolo té fúze se něco děje právě proto, že přituhuje na tom energetickém poli. Tak, ano, Evropa, co se týká jaderné energetiky, tak bude mít starosti, protože všechny analýzy, které si Brusel nechal zpracovat a které ukazují nějaký možný vývoj jak spotřeby elektřiny, tak možnosti pokrytí této spotřeby do roku 2050. A to Brusel teda opravdu není nakloněn tomu to jádro preferovat. Tak předpokládají, že když ta spotřeba bude v předpokládané výši, tak pořád 20% elektřiny bude muset být z jaderných elektráren. Jinak tam bude tahleta díra. Jak to ale Evropa dokáže, to teda budu ráda pozorovat, nebo nerada pozorovat. Protože ta flotila 100, 12, nevím teď to přesné číslo, provozovaných jaderných reaktorů v Evropě už je pěkně stará. To znamená, že bude v nejbližších 15 letech potřebovat významně nahradit. Vzhledem k tomu, že projekty, které se v Evropě stavěly a staví, to znamená finské Olkiluoto, francouzský Flamanville, nebudu zmiňovat slovenské Mochovce, to je úplně jiný příběh, jsou všechno jiné než výkladní skříň toho, jak budovat jaderné elektrárny. Možná, že Hinkley Point C ve Velké Británii přece jenom už bude obsahovat nějaká poučení a půjde to lépe, to uvidíme, ale na druhou stranu jedna podstatná věc, Olkiluoto 3 se 13-letým zpožděním s více než trojnásobným překročením rozpočtu je dneska přifázováno do finské sítě, Finové jsou strašně rádi, že ho mají. A i ten příšerně překročený rozpočet je zhruba třetinou toho, co Německo platí za obnovitelné zdroje ročně. Takže ono to není tak úplně jednoduché říct, to jádro je drahé. Co to znamená? V jaké situaci? Stejně jako není jednoduché říct, obnovitelné zdroje jsou domácí, jsou levné, jsou čisté, čistý zdroj neexistuje. Suroviny pro obnovitelné zdroje potřeba nějak vytěžit a to já fakt bych docela všem přála, aby se podívali na to, jak se těží vzácné zeminy, jako by vzácných zemin v Číně. Hned by nás to přešlo, že obnovitelné zdroje jsou čisté. Když dneska jsem někdy přišel, že už se pracuje na sodíkových baterkách, nejen litiových, takže sodíku je všude dost, ale to je taky asi zřejmě hudba budoucnosti. Pak se ještě... Ano. S dovolením udělám poznámku, protože já pořád hledám nějakou tu čtvrtou energetickou revoluci, nějakého toho, jak se ošklivě nečesky říká game changera. A teď jsem narazila na něco, co je pro mě velmi zajímavé. V Ústavu organické chemie a biochemie, tom ústavu pana profesora Holého, je skupina, která získala evropský ERC grant, vede jí Tomáš Slanina. A on má projekt, který, když to vyjde, tak by na jeho konci měl být fotovoltaický panel, který nejenom bude vyrábět elektřinu,
ale pomocí chemických vazeb ji bude zároveň akumulovat. To by byl významný pokrok. To zní skoro jako pohádka tohle, ale co byste řekli k budoucímu energetickému mixu? Pak se možná ještě dostaneme k tomu, kdy budou v České republiky ty nové atomové elektrárny a jestli se to může vůbec odehrát a v jakém horizontu. Protože, promiňte, já to takhle zmiňuji, protože často se říká atom, ale asi málo z nás si dovede představit, co všechno před tím stojí a jak dlouho to může trvat, samozřejmě. Zkusím tu rovnici rozplést postupně. Možná podívat se na ten bližší horizont 2030, kam bychom se měli v obnovitelných zdrojích posunout, protože to je ten první milník v rámci dekarbonizace evropské energetiky a teď to kromě dekarbonizace asi dostává další přízněsko energetické bezpečnosti Evropy. Česká republika za posledních 10 let zůstává, pokud se budeme držet té elektroenergetiky, kam patří jaderné reaktory, na podílu zhruba 13% obnovitelných zdrojů. Zažili jsme docela slavný, podle někoho neslavný rok 2010, kdy nám fotovoltaika skočila o 1500 MW nahoru na ten současný výkon zhruba 2,2 GW, ale od té doby se jenom kosmeticky rozvíjí na střechách rodinných domků, což je skvělé, ale je to značně pod možnostmi fotovoltaiky v České republice. Vítr de facto v České republice stojí, ten se pohybuje kolem 1% pokrývání energie. Bioplynové stanice také skončily v roce 2013. To znamená, že 10 let jsme pro energetickou bezpečnost České republiky s pohledem využití obnovitelných zdrojů moc věcí neudělali. Potenciál může být daleko větší. Ať už se podíváme na studie Deloitte, který pro nás pánové dělali přímo pro svaz moderní energetiky, jako vstupy do české debaty o rozvoji obnovitelných zdrojů nebo nové scénáře ČEPSu, tak ten potenciál do roku 2030 může být u fotovoltaiky někde 9 až 13 tisíc MW instalovaného výkonu. A to jsou ty první krůčky, které bychom v oblasti obnovitelných zdrojů mohli nastartovat. Logicky to bude vyžadovat i zásahy do sítě, integraci takového výkonu obnovitelných zdrojů, tak s tím už si budeme muset v létě nějakým způsobem poradit, protože fotovoltaika bude primárně vyrábět po ty 2/3 roku od jara do zimy nebo do začátku zimy. Pak ideálně by jim mohl doplňovat vítr, pokud by se nám ho podařilo rozhýbat, ale už dneska můžeme číst v novinách, že řada projektů větrných elektráren končí na neochotě místních přijmout větrné elektrárny ve svém okolí, byť jsou třeba, jde o menší projekty, citlivě zasazené do krajiny. Teď je jeden projekt podobného typu na Vysočině, který zřejmě skončí na lokálním odporu. Je to o nějaké diskuzi vlády s veřejností o tom, jak akceptovat rozvoj obnovitelných zdrojů a nastavit mu nějaké podmínky pro to, aby se mohl vyvíjet. Současná aktualizace státní energetické koncepce z roku 2015 počítá s tím, že podíl jádra by měl vyrůst na 50%, ten zbytek byl právě mix obnovitelných zdrojů a zemního plynu. Energetická koncepce se měla v roce 2020 aktualizovat. Předchozí ministerstvo průmyslu a obchodu tenhle úkol nesplnilo, teď to bude na nové vládě. Zřejmě budeme muset počkat, až jak dopadne situace na Ukrajině, protože teď modelovat energetiku, to je jenom s křišťálovou koulí v ruce. Takže budeme nějaké 2 roky se pohybovat asi ve váku a čekat, jak ten krvavý konflikt na Ukrajině dopadne, tak aby jsme věděli, kam se posunout v energetice dál. Obnovitelné zdroje mohou v České republice růst. Možná by se dalo použít slova německého ministra financí, který o nich říká, že jsou zdrojem svobody pro Německo. Německá vláda hodně přehodnotila svůj přístup k obnovitelným zdrojům oproti předchozí vládě Angely Merkelové. Německý ministr hospodářství minulý týden představil jejich vizi rozvoje energetiky tak, jak by chtěl posílit právě využití energetických úspor a obnovitelných zdrojů. Nepůjdeme určitě tak rychle jako Německo v rozvoji obnovitelných zdrojů, ale vzhledem tomu, jak je česká ekonomika propojená s tou německou, tak bychom měli být daleko více v kontaktu s jejich energetikou a diskutovat jednotlivé možnosti propojování. No ale je poctivé říci, že německá energetika je momentálně ve stádiu just nemáme problém. A velký. No a tak teď je otázka, jestli to spíš k tomu opouštění těchto zdrojů a nastartují Němci atomové elektrárny znovu, nebo budou... Já to tak nevidím.
Já to tak nevidím. Oni půjdou cestou uhlí, aspoň pro to přemostění zase. Ale jinak jako posilování, teda v čem je ta svoboda? Nedávno byl na takovém jednání Unie, která byla založena, teda nově Unie pro komunitní energetiku, a tam teda se jedná o to, že by si lidé vlastně, když to řeknu úplně jednoduše, tak každý Čech by mohl být sobě jakýmsi solárním baronem. To samozřejmě berte trošku s nadsázkou, ale ta vize toho, že by si mohl člověk, který má chalupu někde na jihu Čech, pořídit panel na svou chalupu a potom si vlastně tu energii, kterou dodá do sítě, by si mohl vlastně za stejnou cenu odkupovat někde v Praze, tak je, řekl bych, lákavá. Proč u nás vlastně je ten přístup k těm obnovitelným zdrojům takový, řekl bych, jako rezervovaný? Já to vnímám i z hlediska té politické reprezentace. Protože sice dobrá myšlenka, já jsem opravdu Němcům přála, přejím stále, aby jim to vyšlo. Ale oni na to moc pospíchali. Prostě to tlačili moc a fyzikální zákony nějak se snažili přehlasovat. Teď tedy mají ten problém. Já si myslím, že ten plán, který vstoupil do Národního plánu obnovy, 150 tisíc fotovoltaik na střechách, je fajn plán, doplněno baterií, tam bude ta svoboda. Ovšem pro ty, kdo mají rodinný domek s dobrou střechou. Ne pro každého, rozhodně ne pro města. No, takže ano, ta svoboda je dána tím, jak umíme zatím ty obnovitelné zdroje využívat a kam se hodí. Venkov, malé komunity, ale ti energeticky chudí, to jsou spíše sídliště, kde si moc nepomůžete. Jak se na to díváte? Jak se na to? Mají města nějakou šanci v komunitní energetice, nebo nemají? Mají, akorát k tomu potřebujeme udělat řadu legislativních změn. V České republice se implementace energetického balíčku, která obsahuje možnosti sdílení energie a právě zakládání komunitních elektráren, připravuje od roku 2019. Teď od někdy září čekáme, až Ministerstvo průmyslu a obchodu vypořádá připomínky, které dostaly k návrhu paragrafového znění, a nehýbe se to. Srovnám to s Rakouskem. Rakouská vláda potřebovala zhruba 12 měsíců na vytvoření dobře nastaveného, sofistikovaného systému komunitního sdílení elektráren, které právě řeší ten problém toho, že když žijete v bytovce, tak musíte vytvořit nějaké společenství, musíte se dohodnout všichni dohromady. Tak v Rakousku je to nastaveno dobře, svobodně. Záleží to, v jaké části sítě jste, a postupně ten projekt rozšiřují od bytového domu přes sídliště po větší distribuční území, podle toho, do jaké části distribuční soustavy jste připojeni. To vlastně stačilo by se podívat na ten rakouský model a jejich řešení komunitního rozšiřování elektráren a přenést do České republiky. Ono to neobsahuje jako v podstatě nic víc, než jenom, že našli matematický model, jak implementovat energetický balíček Evropské unie. Ve Francii je něco podobného. Ve Francii zase můžete sdílet energii pomocí energetické komunity do určité vzdálenosti, vymezené teď z hlavy si nepamatuju, jestli jsou to 4 nebo 3 kilometry od místa, kde máte umístěnou fotovoltaickou elektrárnu, s využitím distribuční soustavy, tak abyste dokázal právě se ne úplně odstřihávat, ale využívat právě výhod toho, že část si můžete sdílet se svým sousedem ve vedlejší ulici nebo ve vedlejší čtvrti. No, to zní, řekl bych, zajímavě. Teď je ještě otázka, proč u nás to jde jako tak pomalu. Je to problém ČEZu, nebo je to problém těch distribučních sítí, nebo je to problém toho, že vlastně jako nemáme tu vizi, anebo je to tím, že ta síť prostě na to není uspůsobená. A často slýchám námitky, možná neodborné, možná odborné, v tom směru, že nám to může způsobit blackout, obnovitelné zdroje, až opravdu někdo tímto hrozí. Je to možné, není to možné? Můžou obnovitelné zdroje způsobit? Já se ptám takto, protože
často to slýchám. Jo. Stejně jako řada jiných příčin může ten blackout způsobit. K blackoutům dochází několikrát do roka, každý rok v různých zemích z nejrůznějších příčin, tomu nejčastější nějaká extrémní přírodní událost. Takže blackout je něco, co do života patří, akorát, že my máme tak robustní přenosovou distribuční soustavu a to, čemu se říká zdrojová přiměřenost, že pořád ještě ČEPS, někdy tedy už s velkým úsilím, ale pořád ještě je schopen toho, čemu se říká redispatching, to znamená popřepojovat to tak, aby to úzké místo obešel. Na to, aby tohle ČEPS udržel, tak, a to se budeme taky divit a moc jsme s tím nepočítali, bude potřeba zvýšit poplatky, které vstupují do ceny kWh, jako poplatky za přenos a distribuci velmi, velmi významně. Chcete to nějak komentovat nebo Tomu můžeme ještě u toho krátce zůstat. Jo. Ještě jeden komentář právě k tomu, jak jste se ptal na to, proč to v České republice jde tak pomalu. Ono to nejsou jenom energetické společenství. Například v rámci minulého volebního období jsme se zasekli na diskuzi s Ministerstvem průmyslu a obchodu při zavádění možností akumulace v České republice pomocí velkých stacionárních baterií. V Česku je můžete provozovat jenom s velkým točivým zdrojem. Zatím bohužel nemůžete provozovat velkou baterku v kombinaci s fotovoltaickou elektrárnou, protože akumulace není ukotvená v zákoně, energetický regulační úřad nemůže vydat licenci, přitom pravidla ČEPSu umožňují, ty už toto obsahují, jenom nám chybí ten legislativní krok, tak aby jsme tohle odšpuntovali. Je to škoda, protože by baterky mohly, tak jako to známe z jiných evropských států, vést právě ke snížení ceny za regulaci. Zase ten důvod můžeme hledat v neochotě úředníků přijímat nové prvky do české energetiky, v chybějícím nějakém politickém leadershipu k tomu, aby se to dostalo do českého zákona. Debata se vedla v poslanecké sněmovně, bohužel jako velcí kritici byli z komunistické strany tohoto ustanovení, ty už v poslanecké sněmovně nejsou, tak třeba tyhle ty 4 roky budou úspěšnější. To je zajímavé, protože toto jako směřuje k jakési demokratizaci energetiky, dá se tak trochu říci. Takže, jestli to dobře chápu, technické prostředky máme na to, abychom mohli akumulovat, ale legislativně to neumožňujeme. Ale pořád tady mluvíme jenom o jistém nepříliš významném příspěvku k té energetické bezpečnosti. Proč? Protože neumíme akumulovat do baterií v rozumném množství za rozumnou cenu a po rozumnou dobu. Ten problém, který my potřebujeme řešit, je schovat si energii z fotovoltaik z léta do zimy. Neumíme to. A řeší se to jak? V Německu se to řeší kapacitními platbami, to znamená ve chvíli, kdy prostě není, tak najede elektrárna. To je zřejmé, to je asi největší bolest teď obnovitelných zdrojů, že nejsme schopni jako dlouhodobě tu energii na akumulovat a někam ji uložit. Proto musíme mít i ty jiné zdroje. Přesto bych se ale zeptala, to mi trošku paní doktorka nahrála v tom, jaký je vlastně, nebo jaký by byl potenciál, pak se dostaneme taky k tomu atomu, ale jaký je, spočítal někdo, jaký by byl potenciál jaksi obnovitelných zdrojů, když nebudeme brát třeba z vítr, který není u nás nějak jako moc potenciálně rozvinutelný, asi že se říká, že u nás moc nefouká, když možná jsou oblasti, kde by se dalo. Ale já jsem někde četl, že je otázka, jestli to je pravda, možná mě v tom jako opravíte, že hodinu slunečního svitu na celé zemi, že taková hodina by stačila na celý rok pro celé lidstvo energie, tak to připadne... To možná i navíc, akorát, že to neumíme. Teoretický potenciál je krásná věc, ale jakmile vám do toho vstoupí technologie a ekonomika a řekněme nějaká přijatelnost, tak jste úplně jinde.
Je budoucnost tímto směrem? Není budoucnost tímto směrem? Je nějaká naděje na... Vymyslet to. Určitě ne. Vymyslet už něco. Já jsem dneska se svým kamarádem komunikoval a on mě poslal nějaký článek, který se týká akumulace pomocí gravitačních... Jej, na perpetuum mobile. Ale už jsou na to články. Je tam nějaká vize do budoucnosti? Rýsuje se něco? Já vím, že mi asi nedáte odpověď, že za 20 let budeme schopni naakumulovat energii na celou zimu pro nás, abychom ji mohli topit, ale přesto hýbe se to někam, vyvíjí se to někam. Ta dlouhodobá akumulace se začíná hýbat, a to s ohledem na vysoké ceny energie. Je to buď výroba zeleného vodíku nebo výroba syntetických paliv, kde si právě můžete odložit část energie. Zatím bylo to v plenkách. První elektrolyzéry toho většího typu začaly vznikat před pár lety. Všechny ty řešení jsou poměrně čerstvá. Ona vlastně i ta chemická akumulace založená na litiových bateriích anebo i vanadových redoxních průtočných bateriích jsou sice technologie, které pár desítek let známe, ale jsou to obory, které se rozbíhají v posledních letech. Musíme si tam počkat na nějaký větší technologický skok. Baterky už jsou poměrně dost rozvinuté, průběžně roste jejich hustota energie v rámci baterií a klesá cena. Byť teď je tam trochu výkyv daný rozkolísaním ekonomiky po covidu a současnou válkou, kdy litium mírně rostlo nahoru. Ale ten trend je průběžně klesající. Co se týče těch řešení a jejich potenciálu, v České republice máme potenciál i pro vítr. Mohlo by to být nějakých 18 terawatthodin elektrické energie ročně právě z větrných turbín podle studie Ústavu fyziky atmosféry. U fotovoltaiky je ten potenciál zhruba 40 gigawattů na zastavěném území, brownfieldech a zemědělsky nevyužitelných plochách. Může být podstatně i vyšší, pokud se bavíme o tom jako nějakém teoretickém potenciálu do budoucna. Je směr fotovoltaiky realizovaný v kombinaci se zemědělstvím, takzvaná agrivoltaika, kdy pod zemědělskými panely můžete dál pěstovat plodiny a ty jsou částečně zastíněny. Z Nizozemí tohle to známe z projektů farem na maliny, borůvky, rybíz. Ve Francii jsou zase projekty, kde se to kombinuje s pěstováním ovoce anebo hroznů. Dokonce u těch hroznů už zjistili, že právě to částečné zastínění během párných let má dobrý vliv na růst kvality hroznů. Takže máte kvalitnější víno v kombinaci s fotovoltaikou, protože je nemáte tak třeba vysušené během toho doby, kdy jsou vysoké teploty. A může to být časem zajímavé třeba pro Jižní Moravu s ohledem na rostoucí změnu klimatu a kdy se Jižní Morava vysušuje, tak tohle částečné zastínění vám umožňuje, že část vláhy zůstane dole pod těmi solárními panely díky tomu, že to tak slunce nevysuší. Takže lze uvazovat až do takových detailů o té věci. Přesto tedy, jaký jakoby potenciál těch, je nějaké číslo spočítané? A to se dostáváme teď k tomu energetickému mixu, které říká, tolik bychom mohli mít obnovitelných zdrojů. Teď budeme muset teda hrabat uhlí a pálit uhlí nějakou dobu, pokud nebudeme mít plyn z Ruska. A co ten atom? Jo? Já bych jakoby chtěl vidět, co je vlastně reálné z hlediska té atomové energie u nás. Kdy bychom mohli mít první elektrárnu, kdy bychom mohli mít případně druhou elektrárnu. Víme všichni, že se to teď nedá modelovat, bohužel, ale přesto bychom měli nějaké úvahy v tomto směru vést. Každý by si asi teď přál, abych ten atom jel a abychom těch elektráren měli pět a nemuseli jsme pálit to uhlí, že ano, ale jak to vy vidíte? Já ještě, když dovolíte, udělám jednu poznámku na margo podílu obnovitelných zdrojů. On může být významně větší, než se předpokládá, když dokážeme natlačit spotřebu dolů. A to je, kolega Sedlák to zmiňoval, to je velmi významná věc, která se dá dosáhnout na začátku, jak platí ten ekonomický zákon klesajících mezních výnosů, poměrně jednoduchými opatřeními. Je zajímavé a já to opakuji, až bych skoro řekla ad nauseam, každý stupeň teploty v místnosti dolů znamená 6% uspořeného tepla.
Což neznamená, že bychom měli být jak na anglických hradech a zámcích, ale přece jenom topit na 25 je příliš velký luxus. Kolik vy máte doma teplotu, jestli se můžu zeptat? My vedeme s přítelkyní spor o to, jak nastavit teplotu na termostatu. Ona lobuje za vyšší teplotu, já naopak bojuji za aspoň náš domácí souboj s Putinem, aby ta teplota byla co nejnižší. Takže je to souboj o termostat. Ale je, určitě je důležité to, co říká paní předsedkyně. Ano, mimochodem je dobré, kdyby tuhle debatu trochu víc zintenzivněla vláda. Příklad z Evropy, nizozemská vláda v minulém týdnu vyhlásila jejich program, který je něco jako nová zelená úsporám. Cíl do roku 2030 zateplit 2,5 milionů domů, přejít na tepelná čerpadla a tak dále. Ale kromě toho, že komunikují tato technická opatření, tak domácnostem se snaží je přizvat právě ke kampani o snižování spotřeby. Říkají, místnosti, které trvale neobýváte, můžete nastavit třeba na 17-15 stupňů, například chodby. V místnostech, kde spíte, tak tam můžete mít 19 stupňů a tak dále. To stejné v podnicích, tam, kde trvale nesedí zaměstnanci, tak může být teplota nižší. To má fakt velký potenciál, pardon, promiňte. Tady tohle je klíčové, aby se stalo součástí debaty. Můžeme tady tak de facto každý se zapojit do boje s Putinem. To stejné je u benzínu. Ve chvíli, kdy snížíme rychlost při cestě vozem z 90 na 80, na dálnici pojedeme ne 100, někdo jezdí přes 130, ale pojedeme 110, tak i to přispívá k úspoře nakupované ropy z Ruska. Jeden můj dobrý kamarád říká, hele, pojď, uděláme kampaň, svetr navíc proti Putinovi. Je to daň za tu svobodu, tak trochu. Já furt doufám, že bude v tomto ohledu stále lépe a lépe, řekl bych. Nechci použít, to bude líp, ale musím říct, že my taky doma vedeme boj o termostat s mojí ženou. Ona pochází z paneláku, kde byli lidé normálně zvyklí zhruba na 23, 20, 25 stupňů Celsia, protože topil někdo nahoře, topil někdo dole, že jo. Tak to je asi, tato doba asi pravděpodobně skončila, i když si ne všichni si to jako přejeme, že jo, snižovat z nějakého standardu. Ale vy jste zmínili a vlastně jste otevřeli tu důležitou otázku těch úspor, které se nemusí dělat jenom v tom, že by se snižovaly ty termostaty, když to k tomu asi také povede, ale i právě v tom zateplování těch budov. Já musím říct, že jsme teď nedávno o tom vedli debatu v Senátu, protože Evropská unie vlastně přišla ze směrnicí, která vlastně vedla k tomu, aby se snižovala spotřeba právě těmi úsporami. A já jsem byl překvapen, že k tomu byl jako velký odpor vlastně, jo, ze strany té politické reprezentace, především tedy zprava. Já to nechci nějak teď vést politické, ale opravdu jsem byl překvapen a řada těch představitelů se tomu bránila. Jo. Takže nepochybně to je cesta, která může vést tomu, abychom tu energetickou závislost nějakým způsobem prostě snižovali. Takže to je důležité. Vy jste to otevřeli sami a doufejme, že ta vláda to vezme za své a pravděpodobně i ta situace na Ukrajině tyto procesy urychlí. Kolik se dá, je někde spočítáno, kolik se dá uspořit, nebo kolik by je nějaká studie toho, co by se dalo, kolik procent, tady paní doktorka řekla 1 stupeň 6%, že ano, tak co můžeme ještě všechno zateplit? Do roku 2030, kdybychom ten potenciál dokázali využít průběžné renovace budov podle scénáře, který dělali kolegové ze Šance pro budovy, tak je to zhruba 1,8 miliardy kubíků zemního plynu. A může to být právě ten ruský, nebo ten se primárně dováží do Česka, takže Česká republika spotřebovává, jestli si pamatuju dobře, 8,9, takže z toho bychom mohli ukrojit na celé 2 miliardy kubíků. Já ještě teda k tomu atomu. Jak vidíte, jsme schopni postavit dvě elektrárny, které bychom třeba nyní potřebovali?
A nebo jich potřebujeme víc, nebo jak byste to viděla? Co Česká republika? Bychom se měli dostat někam k těm 45-50%. 45 je možná lepší číslo, protože ona zase přílišná závislost na jednom zdroji taky má svá velmi úzká místa. Vidí teď velmi nerada Francie, která zrovinka v lednu musela kvůli mimořádným kontrolám neplánovaně odstavit 6 reaktorů a v Turánu měli megawatt hodinu za 500 euro. I ta atomová Francie. Takže ten záměr bývalého prezidenta Hollanda snížit podíl jaderné elektřiny někam k 50% měl taky svoje rácio. Ne, že ne. Ale máme-li se udržet někde na těch 45% nebo postupně se k ním dostat, teď jsme momentálně na 37%, no tak první věc, kterou potřebujeme, nejít s tím podílem dolů. Což nám umožní ta rukovanská pětka. Ta nebude dělat nic jiného, než že nahradí bloky Dukovany 1 a 2, které někdy po roce 2040, doufejme, že se je podaří udržet tak dlouho, půjdou do penze. Bylo by pragmatické začít připravovat blok na Temelíně. Jenže ta otázka financování, to jádro má strašnou nevýhodu v té vysoké počáteční investici, kdy ty peníze, které si na to, ať už investor nebo stát, musí půjčit, nejsou levné prostě. Ještě navíc Česku se podařilo prošvihnout dobu, kdy si půjčovalo za záporný úrok. Ta doba už je zase na dlouhou dobu pryč, pokud se ještě někdy vrátí. Ono totiž, když se mluví o jaderné elektrárně, jak je drahá, tak je docela dobré si uvědomit, že dobře 40, ale spíše více procent těch nákladů dělá právě cena peněz, zjednodušeně řečeno úroková sazba, možná ještě o něco více. Tím pádem já si nejsem úplně jistá, jak při prioritách, které ten stát má, při stavu státního rozpočtu by bylo možno financovat dva bloky současně. Na druhou stranu nemusíte moc přemýšlet o financování zdravotnictví, když pro něj nebudete mít proud. Takže tamto vážení těch priorit je velmi křehká záležitost. A jedna věc jsou ty peníze, druhá věc je taky ten čas, že jo? Čili... Ten čas je převážně ale dán legislativními procesy a jejich překombinovaností v Evropě. Samozřejmě, že se s chutí zmiňují ty příklady právě toho Olkiluoto nebo Flamanville, to trvá ostudně dlouho prostě ten blok spustit, i když má všechny legislativní procesy vyřízeny, tak stavět jaderný blok přes 10 let prostě z hlediska té situace říká, no my to jádro to nestihne prostě být součástí toho řešení. Takže co? No udržet co nejdéle v provozu ty stávající bloky, což u těch rukovanských bloků znamená pokusit se alespoň, pokud to bude bezpečné a pokud ty modernizace přispějí dostatečně k zachování té vysoké úrovně bezpečnosti, pokusit se o těch 60 let. Jako Finové, oni jsou veliký pragmatici, opravdu veliký, tak ti už dneska pro Lovízu, což jsou takové dukovanské bloky, oni tedy byly významně upraveny, ten ruský projekt Westinghousem, poznámka pod čarou, taky se jim za mých mladých let říkalo Eastinghouse.
Ale v každém případě dneska provozovatel té jaderné elektrárny Loviza požádal o prodloužení na 70 a 73 let. Takže i pro ty bloky toho dukovanského projektu je to možné. Asi k tomu vymene, která tam chcete k tomu něco zmínit. Já souhlasím s paní předsedkyní, že to bude určitě o prodlužování životnosti současných jaderných reaktorů a jak dopadne debata o těch nových, to ukáží nejbližší roky. Tender byl zahájený 14 dní zpátky, zhruba tak, takže tady je dopředu asi složité spekulovat, jak to dopadne. Fajn, já myslím, že náš čas se nachýlil ke konci. Z krátkodobého hlediska, ale teď i z dlouhodobého hlediska vůbec nevíme, jak máme věci plánovat, že ano, protože nevíme, jak se situace vyvine. Spíš asi musíme směřovat k tomu, abychom byli pokud možná co nejméně závislí na nevyspytatelných režimech a na nevyspytatelných diktátorech, kteří nám můžou vlastně diktovat a tím i vnucovat tak trochu jejich pohled na svět. Což, když dovolíte, pane senátore, a ono se o tom mluví méně, než by bylo záhodno. Je ta pragmatická myšlenka za Green Dealem nejenom omezit vliv člověka na klima, omezit emise, ale omezit co nejvíc naši závislost na fosilních palivech, protože Evropa je prakticky nemá. Čili nezávislost jak na Rusku, jak na Putinovi, a nebo případně jiném diktátorovi, který tam... Blízký střední východ není taky nic hezkýho. Teď jste to řekla, i ten blízký střední východ, takže úplně nejlepší by bylo, kdybychom si mohli každý nabít své auto přes noc, kdybychom si ho mohli nabít a ráno s ním vyjet, takže bychom nebyli závislí ani na naftě, ani na benzínu ze středního východu nebo z Ruska a energie a topení bychom si taky mohli zařídit prostřednictvím úspor tepelných čerpadel a obnovitelných zdrojů a případně části toho atomu. Ale to je hudba budoucnosti a doufejme, že se nám to podaří, i když nás teď, jak tady bylo i zmíněno, nečekají, řekl bych, příliš optimistické časy, ale doufejme, že se ta situace především kvůli těm obyvatelům, kteří mohou spadnout do té energetické chudoby, tak doufejme, že se podaří tu dobu překlenout, že se podaří nastavit ten systém do budoucna tak, abychom, jak říkám, nebyli závislí na vrtoších diktátorů a byli vlastně svobodní, tak jak jste to zmínila vy. Starým Římanům se přisuzuje rčení, ale ono se jim přisuzuje lecos dobře. Již staří Římané říkali, že i katastrofy přinášejí užitek. A největším modernizačním impulzem vždycky je buď přírodní katastrofa nebo válka. Bohužel je to tak. Takže si myslím, že spousta věcí, o kterých jsme tak jako akademicky rádi dlouze debatovali, teď se zrychlí. Je to tak. Já myslím, že to je hezký závěr za tu. A ještě tady je teda dotaz publika. Tak pojďme. Já chci dodat, že vlastně COVID taky ukázal, že se dá věci dělat rychle. A rychleji, než třeba ta legislativa s těma vakcínama proběhla daleko rychleji, a tím byly vakcíny rychleji, než různé vakcíny předtím. Takže to je jenom poznámka k tomuhle z tomu. Ale já jsem chtěla to trošku ještě teda odlehčit a trošku zabrousit si do konspirativních vod lehce, protože různě tak jako to běhá. Já si o tom teda myslím svý, ale přesto se zeptám. Říkají prostě lidi, jako třeba zrovna v tom zdravotnictví, no oni mají léky na všechno, ale oni by ty lobby nic nevydělali, jako jo. Tak v energetice taky jsem. No oni už mají různý způsoby, všechno to je, jako, ale oni by ty energetické lobby nic nevydělali, tak to mají někde schovaný a vůbec to nepoužívají. Takže já si myslím, že to je asi blbost, jo. No, na každém šprochu. Hele, investice do energetiky jsou obecně investice s dlouhou návratností. Stejně jako do automobilového průmyslu. A to, když máte zainvestovánu tu linku, tak se bráníte tomu vyrábět jiný motor.
Jo, takže a pak přichází nějaký, řekněme, konec toho ekonomického cyklu a to je další modernizační impuls, protože najednou se vyplatí do toho investovat. Takže jestli jako prostě existují nějaké vlastně způsoby získávání energie, které jsou ad jedna teda třeba teďka právě drahý, ale jsou. Ale právě díky tomuhle z toho třeba ještě nejsou využitelný, použitelný. No, budeme doufat, že se někdy otevře ten trezor Nikola Tesly a... A budeme přinášet energii bleskem, že jo? To bylo nejlepší. Fajn. Tak já vám moc krát děkuju. Moc děkuju, že jste byli oba dva ochotní s námi tady dnes strávit čas. Já myslím, že přestože jsme jaksi situaci jednoznačně nevyřešili, ale myslím, že jsme řadu otázek otevřeli, na řadu otázek jsme třeba i odpověděli a jak říkám, nestrácejme naději, nestrácejme optimismus. Doba sice nebude teď jednoduchá, ale já věřím, že ji překonáme a jak jste říkala, že i takové věci, jako je válka, urychlí procesy, které se tady už delší dobu tak jako zpomalují nebo respektive nebyly nastartovány a to řekněme, že je v tom všem, co se děje negativního, tak aspoň nějaké pozitivum. Tak moc krát vám děkuju a jsem moc rád, že jste mezi nás přišli. Děkuju. Máme. Můžu poprosit...